velice těžký začátek třetiny, dvě vyloučení, ale vypadalo to, že ta skvěle ubráněná oslabení vás nakopla. Tak trošku, ale myslím, že celou třetinu potom už jsme zase nebrusili a oni byli aktivnější, takže musíme trošku přidat. No. Stále v těch oslabeních využíval každou šanci, kdy tam byl naděje na nějaký break. Tak měl jsem to tam, ale jsem tam vždycky sklouznul a už jsem si myslel, že tam nedostanu, takže jednou jsme zkusili oběd, oni vzali sebou bránu a potom z otočky, no, tam to chytil, takže škoda, ale musíme to držet do třetí třetiny. Nakonec se to ukázalo jako dobrý, tak vzít si v tu chvíli timeout, pak jste dali hned druhý gol. Tak my jsme tam měli hodně ledu, předtím jsme tam byli dlouho, takže myslím, že to byl dobrý tah. No. A sehrali jste to tak, jak jste si řekli na střídačce? Sehrali jsme to přesně tak, no. Díky, to vychází dál. Děkuju. Pokračujeme.